rád si ksem. Klidně, už není co. Hotovo? Jo, už tě taky slyší. Dobrý, sklady jsou nyní moje. Myslíš, jako ty naše s penězma a matrem, jo? Přesně tak. To jsme v prdeli. No, tak to jsem v píči, a co teď jako? No, nepovídej. Chlapci, business je business. Nikdo koní a nikdo vlastní. Zmrdá. Hledám investora. Tentokrát legálně. Možná.